mluv nemám co říct. Vidíš to přece jako já. Co jsem udělal špatně? Proč to posuzovat z tohoto úhlu? Jsou krásný, jeden druhému pomáhá, každých 5 minut tě velebí. Lucifere, nemnoží se. Není to ani nejmenší náznak. Je krásná měsíční noc a oni si hrají s balónkem. Inu psál si, aby byli nevinní. A zdá se, že on se chvílemi vzruší. Vzruší to ano, ale k čemu to je, když neví, kam s tím? Mně to nejde do hlavy. No, bože, pořád bys ještě vždycky mohl. Co? A ty pak řekneš, že všechno kritizuje. Na co jsi přišel? No vidíš, soptíš už teď. Já nesoptím! No tak dobře. Možná by jsi si mohl vzít znovu do práce a tam uvnitř jí trochu předělat. Eva je teď úplně perfektní, já ji nebudu znova rozebírat, to nepřipadá v úvahu. No fajn. Pak máš ovšem jedinou možnost. Slevit z té nevinnosti tam dole. Vidíš, už se zase na mě takhle koukáš. Ať řeknu, co řeknu, ty zatím vidíš nějaké spiknutí. Tahle ta hra je strašně krásná. Mnoho se v Čechách nehrála. Já jsem si dokonce myslel, že jsme první, kdo ji uvádějí, ale mýlil jsem se. Ona se krátce hrála v 70. letech v Národním divadle. Je to hra, která si myslím, že je strašně aktuální stále. Je to o rozporu Pána Boha a ďábla, co vlastně máme od Boha, co máme od ďábla a kudy se po prvotním hříchu budou ubírat naše cesty. Tak já myslím, že to je taková věčná otázka, kterou lze pořád pokládat. Lucifer! Stáhnu ruku na tebe. Ale proč tam ten strom teda dává? Ty kladeš otázky mně? Za koho se k čertu máš? Dal jsem tam ten strom, abyste aspoň na tu jednu jedinou věc nesměli myslet. Tak jste se měli na rozdíl od zvířat trochu ovládat v sebe kázni. Já ti dám takové že tě bude mrzet, že se kdy narodila. Ale napřed si to vyřídí mezi tebou a hadem. Ty, hade, zlořečený budeš nade všecka hovada, nade všecky život všechny polní. Nad to nepřátelství položím mezi tebou a ženou. Všem ženám budeš odporný. Teda aspoň téměř všem. Tak to vidíš, no. Tady už se nedá udělat ani pořádné prohlášení. Když hraju Pána Boha, že vejš, už jsem to dotáhnout nemohl. To už je vlastně nejvejš, takže asi bych tu kariéru měl skončit. I když je pravda, že už jsem ho jednou hrál v podání, nebo ve hře Efraima Kishona, Ježišmarja Josef, a nebo Zaplať pámbu. Ale tam to bylo trošku jinak, to bylo s nadsázkou. A jak je interpretovaný právě v této inscenaci, v tomto představení? Nechte se překvapit. Zdá se, že i pámbu je překvapený sám, co se mu to vlastně povedlo a co se mu nepovedlo. A jak sám říká Adamovi, já ti někdy něco udělám a proč to nepřiznat, teprve dodatečně vidím, proč jsem to vlastně dělal. Ještě tady máme ďábla. Ďábla tu máme, chcete dát něco? Pojď, řekni něco. Já mám říkat. Dobrý den. Dobrý den. Řekněte nám, jaké je to hrát o ďábla tady proti pól Boha. To je krásný. Protože ten ďábel vždycky tak jako našeptává tomu Pánu Bohu, jak by to na tom světě mohlo být. A když si představím, že on to napsal, Arthur Miller to napsal v roce 72, tak nám opravdu ještě těch 50 let schází na tu Ameriku. Před těch 40 let toho bolševika bylo to bylo příšerný. A ten ďábel tady je, bohužel, mezi náma, furt. A jak by ten svět měl vypadat podle teda ďábla, aspoň v téhle inscenaci? No, ďábel neuznává Boha, že jo? Ďábel uznává rozum. Ale on ten rozum nestačí. To už jsem pochopil. Ale ďábel chce rozum, svoboda a rozum. Čí je toto? To bylo moje, pane. Chceš, abych to objednal? Viděl jsi, jak se válí po vlastní matce? Kajne? Bude-li ti libo? Proč? Je to moje cibule. Ty si té cibule považuješ?
Je to moje dílo, moje práce. Hospodine, je to ta nejlepší, jakou jsem kdy vypěstoval. A nejsi snad ty to nejlepší, co jsem stvořil? No, to je dobrá cibule, Kaj. A tohle je Abelovo maso? Moje, pane, ano. Skopové? O ne, pane, je hněčí. Bylo to moje nejmladší, nejtučnější jehně, hospodine. Doufám, že v něm nalezneš zalíbení. Čím to krmíš své stádo? Objevil jsem tu nejsladší trávu, pane. A obilí. Abele, vstaň. To je to nejsladší, nejlahodnější, nejchutnější a nejvybranější kousek masa, který jsem od stvoření světa okusil. Synu, já těžím se na tebe, nebyl pyšný jako dnes. Můj koučku, jeden Bůh dnes ani na věky, není jiného Boha ani na nebi, ani na zemi. Tak na to nikdy nezapomeň. O čem jsi to mluvil, padlý anděli? O pravdě, Bože. Moje chyba. Ještě není všem dnům konec. Pojďte, děti moje, popovídáme se o nebi, o zemi a o ráji. Hospodine, ještě je tu moje kukuřice. Neochutnal moji kukuřice.